Milé děti, pan spisovatel Josef Čapek napsal pro vás povídání o pejskovi a kočičce. Oznamujeme vám, že nás dneska uvidíte zase ve filmu. Ten film se jmenuje O pyšné noční košilce. Tak nazdar a v úctě kočička a pejsek. Považte, děti, co se pejskovi jednou stalo. Hopsal, skákal, hrál si s kočičkou na louce, váleli sudy, dělali kotrmelce a všelijaké jiné komedie a přitom si někde vrazil do pacičky ostrý střep. Ale hodně to bolelo a nemohl na tu nožičku dobře došlápnout. Je to ale nerozum a neopatrnost, hubovala kočička. Nechat takhle někde válet střepy. To by lidé neměli nikdy dělat. Střepy se mají vždycky pěkně uklidit. Pak na to někdo šlápne, třeba některé zvířátko. Nebo třeba i děti, když jsou bosí a rozříznou si nožičku a pak to bolí a teče jim z toho krev. Pojď, pejsku, můj chudáčku, moje ninini, ty můj pišulko a pišulánku, můj pišiši a pišišišinku, ty můj broučku zlatý, no pojď, ty moje ubohá pišišindo, já tě vezmu domů a zavážu ti tlapičku, aby tě ta bolístka tak nebolela. Doma kočička pejskovi tlapičku profoukala a vymila a zavázala, aby ho ta bolístka tak nebolela, a položila pejska na polštář. Pejsek seděl na polštáři s tlapičkou zavázanou a vrtěl sebou všelijak, ale běhat nemohl a tak mu byla dlouhá chvíle. Co mám dělat? naříkal. Já mám dlouhou chvíli. Prosím tě, kočičko, povídej mi něco. A co bych ti povídala, řekla kočička. Povídej mě nějakou pohádku, řekl pejsek. A jakou? Ptala se kočička. Nějakou hezkou, žádal pejsek. Povídej, povídej. Chtěl bys o noční košilce? Ptala se kočička. No tak o noční košilce, ale musí to s ní nakonec dobře dopadnout, poručil si pejsek. Tak tedy o noční košilce, řekla kočička a začala vypravovat. Tak byla jednou jedna noční košilka a ta byla chudá. A protože byla chudá, tak na sobě neměla žádné červené, ani modré, ani žluté, zelené nebo fialové proužečky, ani žádné vyšívání s kuličkami, čtverečky s hvězdičkami, kytičkami, ani lístky. Byla jenom bílá, ale přitom byla moc hodná. A ta šla jednou na procházku a potkala jinou noční košilku. Jejej, to je krásná košilka, vykřikla ta chudá noční košilka. Ona, ta druhá noční košilka, byla bohatá a byla krásně barevná a měla na sobě vyšívané čtverečky, proužečky a všelijaká kolečka a všechno možné, jak byla moc hezky zdobená. Ach, košilko, ty jsi tak krásná. Ty se mě tak tuze líbíš, řekla ta chudá noční košilka té bohaté noční košilce. Pojď si se mnou hrát. Ale ta bohatá noční košilka byla pyšná. Nepůjdu, řekla. Ty na sobě nemáš žádné proužečky, ani žádná kolečka a nic. A s tebou já si nebudu hrát. To řekla a šla pyšně dál. To nebyla hodná noční košilka, řekl pejsek, když si s tou chudou košilkou nechtěla hrát. Baže nebyla, řekla kočička. Však taky, jak si potom hrála sama, tak na sebe nedala dobře pozor a hrála si v blátě a moc se umazala. To měla z toho, že byla pyšná, řekl pejsek. A teď zas povídej dál. No tak teda, povídala kočička dál. Tu chudou noční košilku to trápilo a byla z toho moc smutná. Šla domů, sedla si na postýlku a byla pořád ještě z toho smutná, jak si ta pyšná noční košilka s ní nechtěla hrát. A tu k ní přišel takový andělíček a povídá jí: proč jsi tak smutná, košilko? Já jsem smutná, řekla chudá noční košilka, protože jsem potkala krásnou noční košilku, ta byla vyšívaná a měla na sobě všelijaká kolečka, jahůdky, čtverečky a proužečky a ta se mě tak tuze líbila a já jsem si s ní chtěla hrát, ale ona nechtěla, protože jsem chudá a nemám na sobě žádné takové vyšívání, jako měla ona. Nic si z toho nedělej, řekl andělíček. Jen se pěkně svlékni a jdi hajat. Však ono se to do rána už nějak spraví. Tak se tedy ta chudá noční košilka svlékla a šla pěkně hajat. A když už košilka spala, zavolal ten andělíček ještě jiné andělíčky a ti teď tu chudou noční košilku krásně vyšili. Udělali na ní proužečky a červené tečky a čtverečky a kolečka a ještě takové všelijaké věci, jak to má kdo rád, a potom zase potichoučku odletěli. A když se ráno ta noční košilka probudila a oblékla se, tu se ani nemohla poznat. Šla na procházku a teď potkala tu pyšnou noční košilku, která si s ní včera nechtěla hrát. A ta pyšná noční košilka byla dost umazaná, to už jsme si povídali. A nemohla tu košilku ani poznat. To je krásná noční košilka, řekla si, kdyby si tak chtěla se mnou hrát. Ať si s ní ta chudá košilka hraje, řekl pejsek kočičce. Ať si s ní hraje a není taky pyšná, když tam ta byla pyšná a nechtěla si s ní hrát. To také, že nebyla pyšná ta chudá noční košilka, řekla kočička. Třeba, že teď byla čistá a měla na sobě tečky a čtverečky a proužečky. Ona řekla té pyšné: jen si pojď, ty košilko, se mnou hrát. To je dobře, to se mně líbí, řekl pejsek, že se nestala pyšnou. A na co si všechno hráli? No, na všechno si hráli, povídala kočička. A ta pyšná noční košilka už nebyla pyšná. Ona si řekla, že už nikdy pyšná nebude, a potom si ty dvě noční košilky spolu hráli každý den a nikdy se ani spolu nehádali, ani žádná z nich nechtěla jedna druhé poroučet. Hráli si s panenkami i na prodávanou, na školu i na honěnou, i na schovávanou. Dělali si věnečky a zahrádku, hráli si na vaření a na návštěvu a na všechno možné. Až si dost vyhráli a pak šli spolu do jedné postýlky spát. Tak to bylo dobře, řekl pejsek. A mě už tlapička nebolí. Já jsem na tu bolístku při tom povídání docela zapomněl.